Prima uvádí. Tudy, pospěš! Chytí nás pole! Běžte tamhle, nesmí vám uniknout! Tam! Pojď! Gwendolyn je v bezpečí. Grace ji ochrání. Vzejte se! Nikdy! Rudá jako rubín. Let později. Žít v domě mé babičky Lady Aristie je jako za trest. Svět jak v minulém století a sestřenice, která si myslí, že je osmým divem světa. Charlotte, drahoušku, pojď. Charlotte trpí vzácnou genetickou poruchou, díky níž je ovšem výjimečná. Nemůžete ji srovnávat s obyčejnými lidmi. Co si pamatuju, vždycky to bylo obrovské tajemství. Prateta Medy dokonce říká, že jí tenhle gen jednou umožní cestovat časem. Medy byla vždycky posedlá vším nadpřirozeným. Mou drahou pravnučku čeká dlouhý život s velkou odpovědností. Na Charlotu. Gwendolyn. Moje máma a bratr Nick se snaží být pokud možno normální, i když v téhle rodině je to v podstatě nemožné. Gwendolyn, schovej už ten foťák. Gwendolyn, podává se dortík. A tohle jsem já. Pro všechny černá ovce rodiny. Gwenny, neměla bys svou průměrnost kompenzovat těmihle nápadnými šaty. Takhle partnera na ples nejspíš nenajdeš. Skvělá party. Hned bych si s tebou zatančila. Gwendolyn, víš, že mečeň je ctnost, kterou by dáma tvého věku měla ovládat. Co pak jsem tvé matce nedala peníze, aby ti koupila slušné šaty? Ty máš zítra taky narozeniny. Prosím, tohle zbylo. Byla by věčná škoda to vyhodit. Gideone. Výborně. Lady Aristo. Gideone. Charlotte, všechno nejlepší. Děkuju. Mohla byste nám prosím přinést nějaké šampaňské? Ano. Co? Jistě, proč ne? Jak trapné, Gwendolyn, ty jsi vážně jak hrom do police. Všichni jsou přesvědčeni, že jsem absolutní neméhla. Bože můj, ukáž. Pomůžu ti. A někdy si tak připadám.
To je on? Ten s tím culíkem? Hodí se k Charlotě, co? Ty myslíš, že spolu chodí? Mně je to jedno. Ať si s tím opičákem dělá, co chce. Tak jsem mu trochu zničila oblek. Charlotte. Dobrý. Už je nejvyšší čas. Gwen? Zvláštní. Máte víc tajemství než tajná služba a Mission Impossible dohromady. Tohle je lepší než telenovela. Hezký šaty. Kam vezou Charlotu? Do chrámu. Do lóže hraběte Saint-Germain. Do jaký lóže? Jako do nějaký tajný? Taková skupina starých fanatických konspirátorů, co se považují za něco extra. Co s tím má co dělat on? On k těm spiklencům patří taky. Gideon de Villiers má podobný problém jako Charlotte. Aha, takže on má taky ten zvláštní gen, ano? V rodině Villierových se tento gen dědí v mužské linii, zatímco u Montrousových v ženské. To se nás ovšem netýká. Náš problém to naštěstí není. Na tento den čekali strážci lóže po dlouhá staletí. Dnes budeme svědky, jak se rozzáří poslední část kruhu krve. Čas je řeka. S rubínem začátek i konec nás čeká. Už jsi dozvěděla, co v té loži se Charlotou dělali? Ne, mě nic neřeknou. Ani teď je Medy? Ty se moc věřit nedá. Jako před týdnem to mi z hvězd věštila, že budu královnou plesu. Ha, ha. A dneska mi věštila z čajových lístků, že na mě mají padat fazole. Co je? Ale ne. Už zase. Vždyť to stejně není k jídlu, ne? Nechceš i mou porci, ať máš co vytírat? Ne, díky. To je tak trapný, Gwenny. Nevšímej si. Mluvila jsem s Gordonem. Jeho nevlastní brácha by s tebou na ten ples šel. Jenomže chce zaplatit jízdenku z Essexu. Gwenny? Říkala jsem, že tam nepůjdu. Gwenny, dávej pozor. Jsi normální. To říká ta pravá. Ty máš tu genetickou mutaci. Vždyť je to dar, Gwendolyn. Asi to souvisí s tvým narozením, co? Provedli ti něco? Dělali s tebou v té loži nějaký experimenty? A ten kluk... Ten tam byl taky? Gideon? Samozřejmě. S Gideonem se na svou úlohu připravujeme už léta. Společně. Tak co? Charlotte! No tak řekni něco. Pořád žiju, jak vidíš. Nemotá se ti hlava? Říkali, že tím to začíná. Charlotte, Gwendolyn, běžte spolu do svého pokoje. Pane Bernarde! Gwendolyn, andílku, pojď se posadit ke mně, pojď. Pojď mi dělat společnost. Tak, řekni mi něco. Glenda mě příšerně znervózňuje. Ale cítíš něco? Já nevím. Kde je Lady Arista? Tvá babička někomu telefonuje. Ale tak tiše, že jí nerozumím. Co bys řekla na to? Kdyby se teď Charlotte přímo před našima očima jen tak vypařila. Villierovi nás očekávají v chrámu. Dobře. Jsou tak arrogantní, ti Villierovi.
Proč jsou všichni přesvědčení, že ten gen zdědila Charlotte? K tomu ti nemůžu nic říct. Tvá babička by mě určitě zabila. Když se Charlotte narodila, byly hvězdy v naprosto mimořádné konstelaci. Datum jejího narození vypočítal pan Newton. Jak mohl její narození vypočítat náš mlíkař? Ten ne Isaac Newton, ten je matematik. Někdy je mnohem lepší nevědět a nechtít vědět. Ta lože má zvláštní stroj. Na cesty časem. Říkají mu chronograf. Jo, jasně, o tom už jsem slyšela. Snědla si poslední. Že mi skočíš do obchodu pro další, nebude ti to vadit, že? Ne, potřebuju na čerstvý vzduch. Hned ti je přinesu. Co pak, není ti dobře? Spadla z nebe a okrást mě chtěla. Zlodějka! Okrást vás, to ani náhodou. Lžeš! Cože? To snad není pravda. Zešílela. Tak mluv, co jsi tady hledala? Zešílela. Odkud pocházíš? Já bydlím tady, tamhle mám pokoj. Ty a tady? V tomhle domě? Tak pojď, však my už si s tebou poradíme. Oua! Bože, Leslie, to bylo hrozný. Málem by mě strčili do vězení nebo do blázince. To byla cesta časem. Jo, anebo jsem blázen jako ty lidi, jak říkají, že je unesli mimozemšťani. Otázka je, co je horší, cestovat časem nebo být blázen. Řekla bych, že ten gen máš ty, ne Charlotte. Gen, který umožňuje cestovat časem, chápeš? Ne, to není možný, proč bych ho měla já? Isaac Newton se přece nemohl zmýlit. To je ten s tím jabkem a gravitací. Blá, blá, blá. Je tady fůra informací. Transcendentální křivka, kvadratický rovnice, optika, blá, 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 gravitační zákony. Transcendentální křivky jsou cestování časem nejblíž, ne? A ne, to bych neřekla. A ten Gideon, že by taky cestoval časem? Jo, to byste mohli cestovat společně. A na popravě Anny Polejnový tě může držet... Za ruku. Jak romantické. Nedělej si legraci, já mám strach. Kde jsi teď? Na Millennium Bridge. Ale ne, odtamtud rychle pryč. Jestli se to zopakuje, tak pod tebou ten most zmizí a spadneš do Temže. Že by se to stalo znovu? Myslíš? Jo, padej odtamtud a radši to řekni mámě. Hrabě Saint-Germain. Mami, mě se... Hodně štěstí a zdraví, hodně štěstí a zdraví, hodně štěstí a zdraví, ti přeje každý z nás. Ať se ti splní všechna přání, holčičko. Je krásný, díky, mami. Patřil jedné velice výjimečné osobě. Bude tě chránit. Lady Arista by takovou hostinu nikdy nedovolila. O důvod víc oslavovat, Bernarde?
Můžu si vzít Charlotin pokoj, když teď bude v té loži? A co když ten divnej gen nezdědila Charlotte? Jak jsi na to přišel? Teto Medy? Jsi v pořádku? Není to mrtvice? Teto Medy! Ona má vidění. Lucy! Lucy! Vidím safírové vejce, z kterého vylečí havra. Co to řík? Čas se krátí a vejce už puká. Lucy, ne! Gwendolyn! Gwendolyn padá, padá, padá! Gwendolyn, pozor! Gwendolyn! Teto Medy! Teto Medy! Já jsem tady! Já jsem tady! Mami! Teto Medy! Teto Medy! Gwendolyn! Slibuji, že na sebe dáš pozor. Ano, Gwendolyn? Ano. Co jsi viděla? Vejce. Safírové. A taky havrana. Věž s hodinami. A Lucy. Vypadala stejně jako tenkrát. Jaká Lucy? Tvá sestřenice. Když jí bylo 17, utekla z domova. Protože se bláznivě zamilovala. Ano, byl to skandál. Od té doby se tu o ní nesmí mluvit. Myslíš, že je to pravda? Jako to vidění tety Medy. Někdy mám pocit, že tahle rodina má až moc fantazie. A že by se nám žilo klidněji, kdybychom věřili tomu, čemu věří normální lidi. Dědo? Gwendolyn, kde se tu bereš? Pěkné pyžamo. Umřel jsi, když mi bylo 6. Ano, ale to je ještě daleko. Je teprv rok 1994. My se sejdeme častěji. Tohle je tvá první cesta časem? Druhá. Přestane to někdy. Gwen, nemáme čas, tak poslouchej. Každému cestovateli v čase je přiřazen jeden kámen a ty jsi rubín. Zanechal jsem ti vzkaz. Všechny pohledy se teď zaměří na tebe. Musíme mluvit s Lordem a Montrose. Rychle, Glenn, schovej se. Běž. Tvoje dcera Grace mi pomohla. Samozřejmě. A ti zrádci, Lucy a Paul, ukradli chronograf. A utekli spolu do minulosti. Toho jsme se obávali. Jak se mohli opovážit takto uškodit naší věci? A proč je do toho opět zapletena rodina Montrousovi? Nevěřili. Neměli jste jim lhát. Oni odhalili, že... Tady, tady a ještě tady. Doufala jsem, že už se to nebude opakovat. Jsem cvok, naprostej cvok. Já vím. Proto tě mám ráda. Děda to věděl. Nepřekvapilo ho, že mě vidí. Koukni. Sestřenice Lucy. V noci jsem prolezla Alba. Taky má tenhle gen. Utekla prý tenkrát s Paulem de Villiers.
Tady jsou na maturitním plese. Další Vilie. Ale Gideonovi se vůbec nepodobá. Gwen, poslyš, nevíš, jaký šaty si vezme Charlotte na ples? Sadím se, že si je necháš jít. Ale mně je to jedno. No jasně, ty přece nejdeš. A nebo že by tě nakonec někdo pozval. Musíme připravit týden článek. Správně. Znuděná mládež na plese, samá přetvářka a zhýralost. Charlotte bude královnou plesu. Jo. A ty máš hlavu dutou jak vánoční koule. Co jsi to řekla? Málem jsem ani nešla spát. Ten příběh je jednoznačný adept na Pulitzerovu cenu. Buď je ten hrabě Saint-Germain úžasňák, anebo pěkný hoštapler. Údajně je nesmrtelný. 1745 založil loži. A co je to ta lože? Chovají se, jako by měli zachránit svět. Podle mě chtějí něco úplně jinýho. Ovládnout svět, tak jako v Bondovkách. Ale co s tím mám společného já? Od Charlotte žádnou pomoc nečekej. Musíš se držet Gideona. Stačí ho sledovat, neboj, tak těžký to nebude. Použiješ ženský zbraně? Na toho idiota. Prosím tě. Budeme mít průšvih, jestli přijdem pozdě. Ale ne, už je to tu zase. Vážně? Teď? Jo. Pojď na záchod, tam tě neuvidí. Gwen? Co se tu děje? Gwendolyn Shepherdová? Tak kde je? Dobrý den, pane Whitmane. Cože? Gwendolyn tady? To nebyla ona. Ano. Co se stalo? Bylo jí zle. Šla na záchod. Něco jí je. Má průjem a taky vyhrášku. Ošklivou a nakažlivou. Dokonce moc. Přestaň mi lhát, ano. Gwendolyn, tak počkej přece. No tak stůj, všechno ti vysvětlím. Tak to jsem zvědavá. Já to tak nemyslel. A jak jste to tedy myslel, pane Vilie? Uklidni se, už tak je to všechno komplikované. Pak by bylo lepší, kdybys nestál proti mně. Musíme zpátky, hrabě se bude zajímat, kde jsme. Tohle už jsem zažila. Je to jinak, než říkají. O všem přemýšlej. Nenech se jimi manipulovat. Věř svým schopnostem. To mluví sama se sebou? Někdo tu je? Ne. Že by špech? Kde on je? Nikdo tu není. Řekla jsem panu Whitmanovi, že je ti zlé. Málem mě uškrtil. Leslie, já jsem úplně bezradná. No to vidím. Játra patří sem. Já jsem dvakrát. Gwen, takhle to dál nejde. Zavoláme tvý mámě, ano? Na. No neříkej. Takže ty jsi ji viděla, jak se líbáš na plese s nějakým klukem. A nemáš ani ponětí, kdo to byl. Jenomže to jsem nebyla já, to byla ta moje dvojnice. A měla si zavřený oči. Leslie. Gwen, soustřeď se. Byl to první polibek, anebo už si profík? Já... Pojď, Gwen, rychle si nastup, musíme jet. Chceš říct, že to, co říkáte, ta medy, je pravda, že není blázen? Přesně tak. Odvedu tě do lože za hrabětem Saint-Germain. Do té sekty? Jdeme tam? Zapomeň. Nikdo tyhle schopnosti nemá. Ale třeba to vůbec nemám, mami. Gwendolyn, teď mě poslouchej. Tohle není hra. Kdykoliv se to může stát znovu a ty se ocitneš bůh ví kde a bůh ví kdy. Třeba při požáru Londýna v roce 1600, tvá uniforma by hořela jako papír. Tak, jsme tady. Co si přejete? Vy jste paní Montrousová? Provdaná Shepherdová. Nutně musím mluvit s hrabětem. On má teď důležité jednání. Vyřiďte mu, že vedu Rubín.
Žertujete? Vypadám tak snad? Jak to, že se tu tak vyznáš? Můj otec, děda Lukas, byl velmistrem téhle lože. Zajímají se o starověké mýty a lidi, kteří cestují v čase jako ty. Jak to jako já? Ono jich je víc? Pokud vím, 12, ale většina z nich už nežije. Ty jsi poslední. Uvědomuješ si, jak šíleně to zní? Grace, velice mě těší. Thomas George, ne všichni sdílejí vaše nadšení. Prostě se to stalo, já nic neudělala, najednou bzz. Byla jsem na ulici a byl tam kočár a pak žena s tím kloboukem a ta rozsypala jabka a oni říkali, že jsem zlodějka. Je to skutečně pravda, Gwendolyn? Je Rubin, který vám chybí. To není možné. Nositelkou genu je Charlotte. Sám Newton předpověděl den jejího zrození. Narodila se ve stejný den jako Charlotte. Prosím? S tvým otcem jsme podplatili porodní bábu, aby tvé narození upravila. Jak si ta žena může myslet, že bychom jí věřili jediné slovo? Byla to přeci ona, kdo pomohl Lucy a Paulovi uniknout. Tak počkat, vy jste sfalšovali můj rodný list? A jak to souvisí s Lucy? Doufali jsme, že si ten gen nezdědila ty, ale Charlotte. Ale to je přece absurdní. Gwendolyn je neschopná a mozek má malý jako hrášek. Nic víc. Sestra se tímto způsobem snaží být opět středem pozornosti. Byla bych radši, kdyby předmětem zkoumání těchhle ezoterikou posledních šarlatánů i nadále byla Charlotte. To bylo velice nezodpovědné. Doufám, že si uvědomuješ, co to znamená. Dost na tom, že ses tenkrát rozhodla pro toho neschopného břídila. Ještě stále žárlíš, Folku? Po všech těch letech? Grace, ty to pořád nechápeš. Jak lehkomyslně si své ubohé, nicotné štěstí postavilo nad naše ideály. Tak co? Stálo ti to za to? Musíš ji uchránit před nekontrolovaným cestováním v čase. Víc nežádám. Jestli Grace mluví pravdu, stane se to brzy znovu a my bychom se na to měli připravit. Dohlédni na ní. Nepůjdeme radši k doktorovi, mami. Gwendolyn, běž s ním. Bohužel jsou jediní, kteří ti pomůžou. Počkám na recepci, tady je moc dusno. Nic se nebojte, ti ezoterikou posedlí šarlatáni vás neukousnou. Gwendolyn, běž s ním. Bohužel jsou jediní, kteří ti pomůžou. Počkám na recepci, tady je moc dusno. Nic se nebojte, ti ezoterikou posedlí šarlatáni vás neukousnou. Rozhodně se nehodlám podílet na žádném experimentu. Víte, váš dědeček mi kdysi vyprávěl, že už jako malá jste byla mimořádně tvrdohlavá a tomu imponovalo. Byl to můj dobrý přítel. Jeho odchod je pro mě stále bolestný. Co je to za kluka? Jaký kluk? Kde? Pojďte, představím vás Gideonovi. Počkejte, já... Gideone, tohle je Gwendolyn Shepherdová. Gwendolyn, tohle je Gideon de Villiers. Ano. Už jsem s ním měl tu čest. Oblek mám stále v čistírně. No, musíš nosit džíny, no to je tragédie. Je pravděpodobné, že Gwendolyn je naše nová Charlotte. To je vtip, ne? Je to velice složitá záležitost. Myslím, že bude lepší, když vám to v hale vysvětlí. Gwendolyn, gen pro cestování v čase vám umožní skoky do předem neurčené minulosti. Z dnešní doby se můžete v mžiku ocitnout uprostřed válečné vřavy nebo být upálena na hranici. Ale v těchto prostorách budete v bezpečí bez ohledu na čas. Tady. Toto je naše poznávací znamení pro případ, že byste se měla s někým setkat. Kdy se to stane znovu? To vám nikdo neřekne, u každého cestujícího časem je to jiné.
Hrabě Saint-Germain byl pátý z 12 cestovatelů časem. V mládí se mu dařilo přenést se i 7x denně. Umíte si představit, jakým nebezpečím musel čelit? 7x denně? To je šílený. To se s tím nedá nic dělat? Pokud se prokáže, že jste skutečně Rubín, můžete pomocí chronografu bezpečně elapsovat. Elaps co? Elapsovat. Dokážeme zabránit nekontrolovanému cestování v čase tím, že vás na pár hodin pošleme do bezpečné minulosti. Potřebujeme k tomu jen pár kapek vaší krve. Stroj času funguje na krev? Ano, dalo by se to tak říct, ale všechno funguje na seriózním vědeckém základě. Jestli Lucy a Paul ten chronograf ukradli, tak jak může být tady? Dobrá otázka. My tady máme druhý chronograf. Naštěstí se nám podařilo uvést ho znovu do provozu. Ještě nějaké dotazy? Když jsem se ocitla v minulosti v St. Lennoxu, tak jsem viděla sama sebe. Byla jsem tam dvakrát. Ano, to znamená, že se na to stejné místo v budoucnu ještě někdy vrátíte. Tedy skočíte časem. To se stává, i když se tomu snažíme raději předcházet. Lecos to zkomplikuje. V minulosti se občas stane. Dala byste si cukroví? Charlotte, no tak počkej. Iluzorní vidiny? To je tak ponižující. Ale tobě je to úplně ukradený. Ale ne, vůbec ne. Je to strašné, ale tvé sestřenice je mi líto. Bojíš se o ní? My se na to připravovali dlouhá léta. Ona vůbec netuší, do čeho jde. Jak si tam asi poradí? Jo, jasně, chudák Gwendolyn. Opravdu jí hrozí nebezpečí. Víš, jaké možnosti se ti otvírají bez tamtoho? Jo, jenomže já si vždycky přála být s tebou. Zavražděn. Kennedy zastřelen. Děda Lukas. Rubín? Krev otevře zámek a ty nalezneš vše, co je o tobě psáno. Věř svým schopnostem. Ahoj, Gwenny. Téměř 45 minut. Gwendolyn, nestalo se vám nic? Neviděl vás někdo? Ne, a nikdo tam nebyl, akorát jedna krysa. Ale to je... Tím jsou všechny naše plány zmařené. Gwen nestihne dohnat, co by tam mohla potřebovat. Etiketu, francouzštinu, šerm, tanec, celou historii. Budu muset misi dokončit sám. Dějepis mi docela jde. Věřím, že slečna Gwendolyn nás překvapí. Myslíte? Kdo vládl po Jiřím prvním? Byl to Jiří druhý? Kdo nastoupil po Stuartovcích v roce 1702 a proč? Já to samozřejmě vím, ještě, akorát jo, teď slyšíte zrovna... to, ani mluvit neumí. Charlotte je předurčena jako má partnerka, tahle je ještě dítě. Gwendolyn je Rubín. Náleží jí naše úcta a ochrana lože.
Takže ještě jednou. Potřebujete, aby se moje krev načetla do chronografu? Abychom tvé nekontrolovatelné skoky v čase mohli usměrnit. A strojem času můžu cestovat do minulosti, jak chci. Teoreticky ano, ale ve skutečnosti tvoji cestu určí lože. A když nebudu chtít? To bys mohla uvíznout někde, kde pravděpodobně nepřežiješ. Mám zavolat George, aby ti vysvětlil rizika? Ne. Tak jdem na to. A kde je ten chronograf? Poslední, kdo mi položil tuhle otázku, byla tvoje ctěná sestřenka. No a krátce na toho ukradla. Proč to asi udělala, když jste tu všichni tak moc milí? Sestřenka bohužel nedodržela pravidla. Au! Co jste mi píchnul? Radši se neptej. Haló? Já mám na starosti vaši garderobu. Nemůžete se nám po minulosti toulat v téhle ohavné, jak vy říkáte, školní uniformě, je to tak? 45, teď přes boky, vy jste jak srnka. Můžeme klidně použít spoustu oblečení, které jsem nachystala pro tu druhou. Tohle si na sebe nevezmu. Ale vezmete mé dítě. Jenže... A? Charlotte je vyšší a štíhlejší než já. Jo, takové vytáhlé vyžle. Jaká radost, moc si zase jednou oblékat brunetku, vydržte. K čemu vlastně potřebuju tolik šatu? Přece pro misi, holubičko moje, pro tvoji misi. Ale pro jakou misi? Tajnou misi. Přísně tajnou. Jsem jen garderobka. Rubín a magie Havrana se chystají uzavřít kruh krve. Nenechávej mě tu. Neboj se, nic se ti nestane. Ex hoc momento pendet eternitas. Na této chvíli závisí věčnost. Na 12 pilířích spočívá chrám času. Svou magii najdeš. Gwendolyn Sophie Elizabeth Shepherdová, jsi poslední článek z kruhu krve. Budeš ctít a následovat hraběte Saint-Germain. Budeš chránit naše tajemství a bránit ho svou krví i životem. Promiňte, o jakým kruhu krve to mluvíte? A jak mám ctít a následovat někoho mrtvýho? A co je to za misi? Gwendolyn. Na tohle teď nemáme dost času. Můj otec nebyl zrádce a matka má důvod loži nedůvěřovat. Proč bych vám měla věřit já? Ty jsi Rubín. My jsme zde, abychom ti sloužili. Ty jsi jedinečná, vzácná a mimořádná. Budeš se muset naučit tento svůj dar. Přijmout. Jak jsi na tom, zlato? Jak by ses cítila ty, kdyby jsi zjistila, že ti tvá matka lhala? Já tě chtěla předložit ochránit, prosím tě, věř mi. Nechtěla jsem, aby tě tím svým šílenstvím ohrozili. Považuji se za nadlidi, za elitu, která má právo řídit život ostatních. A děda se na tom podílel? Myslím, že se celou dobu snažil přivést loži k rozumu, protože věděl, že dvě jeho vnučky ponesou tento gen. Poslouchej mě. Nikomu nevěř. Ty víš, co udělali Lucy? Proč ten chronograf ukradla? Je to tak dávno, moc toho nevím.
Jde o nesmírnou moc, která vznikne, když se krev všech 12 cestovatelů časem načte do chronografu. Lucy a Paul tomu chtěli zabránit. A proč? To bych taky moc ráda věděla. Řekla mi to Lucy, byla tak zoufalá, když za mnou přišla. Koukám, že Lucy věříš víc než mě, celou dobu. Nedovolím, abys mi všechno zničila. To nikdy! Charlotte, vážně mě to mrzí, musíš mi věřit. Gideona, nech být! Rozumíš? Lucy Montrousová a Paul Devilliers, jarní bál. Pro Gwen k jejím 16. narozeninám. Já už spím. Prosím? Haló? Leslie? Ano, teď. Ne, moc jsem nespala. Potřebovala bych od Gideona získat víc informací, teda jestli se mnou vůbec bude mluvit. To ne, Leslie to neudělá. Slečno Gwendolyn, zrovna procházím vaši složku a potřebuju doplnit pár informací. Mm-hmm. Znamení zvěrokruhu, obvod hrudníku, pojištění, očkování. Čaj pijete s cukrem? Ano. Tak a tady je vaše kreditka. Aha, a na co ji potřebuju? Musím vám to vysvětlovat. Lístky na koncerty, boty, bombóny, lesk, narty a co já vím, co všechno. S neomezeným limitem. Takže si můžu koupit cokoliv, jenom tak? Jste Rubín, vy můžete mít, co chcete. No a kdybych chtěla věnovat 2000 kočičímu útulku Leslí jiny matky? Tak buďte tak hodná a přineste mi na to účtenku. Prosím, ještě podpis. Ty jsi měl něco s Grace Montrousovou? A kdysi dávno, jenže ženy z rodu Montrousových jsou rebelantské. Na tu Gwendolyn si dej pozor. To nebude tak těžké. Milostné aféry mezi rody Villierů a Montrousů jsou předurčeny k zániku. Neboj se, Folku. Gwendolyn rozhodně není můj typ. Tady je náš Rubínek. Opatrně, ať se nám nestratí. Myslíte si, že jsem úplná blbka, co? Spíš poněkud nešikovná. Poslední nositelka genu z tvé rodiny ukradla chronograf z krví 10 cestovatelů časem. U té krádeže byl i poslední nositel genu z tvé rodiny. Museli mít důvod, proč chtěli zabránit, aby se kruh krve uzavřel. Kdo ví, jestli tomu chtěli zabránit? Jakmile se kruh krve uzavře, získá aktuální držitel chronografu obrovskou sílu. Lucy a Paul chtěli tu moc pro sebe. Nicméně Gideon navštívil již 6 z 12 cestovatelů časem a odebral jim krev pro nový chronograf. Už schází jen 4. Nefrit, Opal, Safír a Turmalín. No a ty jsi co? Jaký kámen? Ten nejtvrdší. Diamant. Máme však problém s Margaret Tilneyovou. S Nefritem. Babička tvé babičky narozená v roce 1884. Když jsem jí byl včera navštívit v roce 1902, řekla, že je ochotna jednat pouze s tebou. Co, se mnou? S Gwendolyn Shepherdovou, to jsi ty, ne? Jo, ale odkud známe jméno? Nechceš se jí na to zeptat? Oh, jak
elegantní letní šaty. V roce 1912 měly dámy ve zvyku své půvaby zakrývat. Myslíte, že se to ke mně hodí? Ale to je teprve začátek. Voilà! Z ošklivého káčátka jsme udělali krásnou labuť. Tedy drobné krůčky, brada nahoru, vypnout prsa a pokrle. Nemohla bych si vzít svoje boty. Nepřichází v úvahu, běžte znovu. Drobné krůčky, brada vzhůru, vypnout prsa a jdeme. To je super klobouk. Super knír. To je mrož nebo šašek z cirkusu? Tohle není soutěž krásy. Především jde o... Autentičnost. Správně? Výborně. Tak pozor. Posaďte se. Rovná záda, nohy pěkně k sobě a šálek s čajem. Musíš splynout s davem. Jak to souvisí s tím, jak sedím? Je nebezpečné něco v minulosti měnit. Nemusela by si se narodit. Šálek uchopíme do pravé ruky pěkně za ouško a nyní jako skutečná dáma lehce pozdvihneme malíček. Mm-hmm. Jde vám to dobře? Nebudu vám dělat cvičenou opici. Oh. Vy, jeden nevychovaný zpratku. Co pak gentleman se dámě posmívá? No jasně, že bych ten chronograf ukradla, kdybych věděla, kde je. O tom ani nepochybuj. Nevěří ti kvůli tvé matce. Ty mi věříš? Já jen nedovolím, abys mou misi zmařila. Dávej pozor, nejsem nákupní vozejk. Dovolíš? Bojíš se? Co mě tu ještě může potkat horšího? Démoni, duchové, mimozemšťani nebo snad upíři? Nebuď hloupá, Gwendolyn. Co? Drž se Gideona a dělej, co ti řekne on. Podle mě i tak svou roli nezvládne. Dokážu to. Tak už dost. Budete spolupracovat. Mladý pár, slušně vychovaný z vyšších vrstev, jasné? Na akci máte k dispozici celkem 3 hodiny. Operace Nefrit může začít. Cílové datum 16. dubna 1912. Počasí zataženo, asi 10 stupňů, večer se očekávají silné přehánky. Heslo dnešního dne zní Omnia vincit amor. Láska překoná vše. Připraveni? Postav se na jeho místo. Au! Nehýbat se. Sir Francis Drake, pirát jejího veličenstva. Vítejte v minulosti, slečno. Vyrazíme? Mm-hmm.
Co vy na to, slečno? Působivé, pane de Villiers. Opravdu velmi. Vybrali jsme si skvělý rok. A skvělý den. To má být vtip? Dej si přes ně šaty. Belgravia, a spěcháme. Jistě, pan. Návštěva z budoucnosti, skvělé. Gwendolyn, to jsem ráda, že tě konečně poznávám. Děkuji, také mě těší. Sluší ti to. Není krásné? Lady Tilneyová, jsme tu ze stejného důvodu jako před 10 lety. A já ti odpovím stejně. Svou krev ti nedám, ale pojď, půjdeme nahoru. Před 10 lety? Pro ně je to 10 let. Pro mě to bylo včera. Při šálku čaje se povídá příjemněji. Povídá! Tak. Pomoc! Hodný chlapec. Chlapec! Lady Tinleyová, odkud znáte moje jméno? Mívám návštěvy z budoucnosti. Poslední dobou často. O, ty boty vypadají tak pohodlně. To je poslední moda? Ano. Vaše jsou také hezké. Lady Tilneyová, děláte velkou chybu. Věříte těm nepravým. Taky bych řekl. Neustále naléhám, aby si dala pozor, ať ji někdo neoklame. Už ani krok. Pole, podívej, kdo přijel na návštěvu. Gwendolyn Shepherdová. Půjdu pro Lucy. Gwendolyn, jsi to vážně ty? Neuvěřitelné. Ty jsi vyrostla, jsi krásná. Stát, už půjdeme. Nebojte se, já ji neublížím. Co od nás chcete? Mé jméno je Paul, Paul de Villiers. Je zvláštní vidět tě velkou. Mně přijde zvláštní, že mě znáte. Vůbec s ním nemluv. Můj bratr Folk z tebe udělal válečný stroj. Přišel si zachránit, co se dá, a získat tak chronograf. Každý mi dal krev dobrovolně. Oni netuší, k čemu to povede. Především nechtějí zničit, na čem lože 100 let pracoval. Zatemnili ti rozum. Kruh krve se nesmí uzavřít. Hrabě není tak nezištný, jak se lože domnívá. My známe pravdu. Lžeš, sotva otevřeš ústa. Gwendolyn. Jsi to vážně ty? Lucy, můj klíček, co jsem ti dala. Dobře ho opatruj. Proč jste utekli a co děláte tady? Měla bys o sobě vědět všechno. Máme naspěch. Ještě chvíli počkej, chci vědět, o co jde. Ty běž, Gwendolyn zůstane. Lucy nás doprovodí dolů. Gwendolyn, věř mi, hrozí ti nebezpečí. Zjistili jsme, jakou roli v tom hraješ. Všechno je v proroctví. Hrabě je nebezpečný, chce tě obětovat. Nesmí zvítězit. Neposlouchej jich, je to lež. Najdi proroctví o Rubínu. Věř magii Havrana, to ti zachrání život. Nestřílej! Tady jsme před tím anarchistou v bezpečí. Co myslel tím válečným strojem? Krav maga, izraelská bojová technika.
360-stupňová obrana. Poděkujeme pánu za střechu nad hlavou. Chtěli mi něco říct. Něco důležitýho. Nechtějí, aby se kruh krve uzavřel. Nevěřím jim. Chtěli nás nalákat do pasti. Jak to myslela Lucy s tou věždbou? Každý z 12 cestovatelů časem má své proroctví. To zná jen velmistr. Něco nám uniká. Co můžou vědět? Na tom nezáleží. Jsou to jen zrádcové. Jak si tím můžeš být tak jistý? Ta vaše lože ti vymila mozek. Tobě to vážně vůbec nedochází. Charlotte vždycky udělala, co se jí řeklo. Tak, slečno Shepherdová, s čím pak byste se mi chtěla svěřit? Nějaké hříšné myšlenky v posledních dnech? Jen pokud se svými hříchy svěříte i vy mně, pane Willie. Žádný strach, slečno. O vašich nepřístojnostech zachováme mlčení. Co tady pohledáváte? Dům páně nás ochránil před bezvěrci. Smilstvo v chrámu páně, to je neslýchané! Folk se zblázní, jestli nepřijdeme včas. Určitě nechtějí, aby jejich cestující v čase hladověli, ne? Na, 121 jednička. Kuře tandory s buturou a mangovou omáčkou. Jsme v nejlepším indickém bistru. Všichni jsou tady tak divní. Nejvíc asi my dva. Co pak? Že by příliš pikantní? Vítejte v přítomnosti. To, že si umím poradit v minulosti, neznamená, že nemám vlastní život. Aha, no a jak vypadá? Studuju. Medicínu. I když tento semestr trochu šídím. A ty? Co uděláš, když ti někdo bude chtít otrávit pálivým curry? Nebudu hrát na housle a tančit gavotu. To s těmi houslemi nezní špatně. Ty přece mají ženy rády v každém století. No ne. Ty jsi ale arrogantní. Díky. A ty jsi to nejmilejší děvče na světě. Není diamant nejtvrdší ze všech? A nezvládneš ani curry. Vlákali nás do pasti. Chtěli dostat Gwendolyn, potřebují její krev. Chtěli s námi jen mluvit. Jasně, a proto po nás stříleli. Tobě se zdají milí, že? Hrabě je prý nebezpečný. Jsou pěkně podlí. Se Charlotou by se tohle nestalo. Jo, protože nemůže cestovat v čase. Jistě, že se Gwendolyn Charlotě nevyrovná. No, tak si najdi lepší spolucestující. Dokončil bych tu akci i sám. Jo, jo. Prošel jsem rok 1912, ale ani v následujících letech jsem bohužel žádné zmínky o Lucy a Paulovi nenašel. Dá se předpokládat, že se přidali k Florenské alianci. K cechu pekařů, jo? To není vtipné, Gwen. Florenská aliance je jedním z nejsilnějších protivníků naší lóže. Ortodoxní křesťanský řád obvinuje nás z kacířství. Lucy mluvila o nějakém proroctví. Co se v něm vlastně říká o Rubínu? Nepřísluší ti klást otázky. No a koho se na to mám asi tak zeptat? Toho mrtvýho hraběte? Dobře, tak já si k němu skočím a zeptám se ho. Kdy můžu vyrazit? Budeš mít příležitost.
Ve správný čas. A teď už běž. Zvědavost je nebezpečná. Hrabě její pochybnosti rozptýlí, uvidíte. Musí se nám naučit věřit. Tak jako ty. A neměli bychom vědět, ve jménu čeho riskujeme? Ve jménu lidstva, můj milý. Leslie Hayová. To safírové vejce v mém vidění je symbolem velkého neštěstí. To safírové vejce je totiž tak... Teto Medy, jestli o tom vejci nepřestaneš, budu křičet. Gwendolyn. Přes překážky ke hvězdám, to brzy pochopíš, dítě. Snad to dopadne dobře. Čajové lístky. Po škole ti vyzvednou a odvezou do lože. Zavolej, kdyby se ti něco nezdálo. A nedovol, aby ti ten Gideon zamotal hlavu. Takový jako on čekají, aby mohli dívce zlomit srdce. Nepřinesla bys mi z minulosti dinosauří vejce? Velociraptora nebo tyrannosaura? Gwendolyn, takhle to nejde, to není hra. Tajný řád musí zůstat tajným. Nebo je Glenda alergická i na dinosaury? Netušíš, jakému nebezpečí nás vystavuješ. Proč? Gideona tvá nešikovnost velice pobavila. My si každý večer voláme. Ten chudák nikoho nemá. Vážně? Požádal mě, abych tě doučovala, obzvlášť pokud jde o způsob sezení a především pití čaje. Ale já myslím, že... Tohle zvládnu. Říkala jsem mu, že jsi moc tvrdohlavá a hloupá na to, abys mou nabídku přijala. No, tak to má asi pravdu. Jenomže pro naší misi je to důležité. Tak buď ráda, že už to není tvůj problém, Charlotte. Pane Bernarde, mohl byste mi u Waldna Jonese vyzvednout šaty na ten jarní ples? Jack Rozparovač terorizoval celý East End. Pokud se tam ocitneš v roce 1888, je to nebezpečné. No a mor tam byl v podstatě pořád. 1348, 1528 a 1664. To zní hrozně. Jo a máma děkuje za sponzorský dar. Ať z toho kočky něco mají. Investigativní novinařinu mám zkrátka v krvi. A teď už jenom fotky. Záběry z minulosti, to bude bomba. Poslyš, nezmiňoval se Gideon, co znamená magie Havrana? Vůbec netuším, neumím kouzlit ani lítat, ani nemám vidění jako teta Medy. Myslím si, že to nějak souvisí s tím proroctvím o Rubínu, ale asi ani Lože neví, co to znamená. Kdo ví? Třeba do toho vnese trochu světla setkání s hrabětem, nemyslíš? Podle Lucy je nebezpečný. Koukej, víc jsem o něm nenašla. Mistr alchymie, okultista a skladatel. Leslie a Gwendolyn, okamžitě otevřete a vyjděte ven. Víte, že jste na dámských toaletách, pane Whitmane? Bože. Varovala jsem tě, Gwendolyn. Cože? Dej mi ty desky. Drahokamy, Havran, stroj času. Pan Whitman patří k ním, jsou všude. Má moje materiály. Teď už mi neuvěří, že píšu práci o metafyzice. Vy jste kouřili na záchodě? Ne, troubo. Jen jsme si chtěli v klidu popovídat. Ulejte se, aby mohli kecat. To jsou celý holky.
Koukni si, jak vypadá. Jako by jí líčila vizážistka. A fakt jí to sluší. Docela. Každopádně je to husa. Na tom nic nezmění ani nejlepší make-up. Gwen? Gwenny! Halo? Neutíkej! Kdo vlastně jsi? Dovolte, abych se představil. James August Peregrine Pimplebottom. S kým to mluvíš? S tímhle divným člověkem, co stojí přede mnou. Nikdo tu není. Jsi tu novej? To tedy rozhodně nejsem. Tato budova je už po 3 generace v držení rodu Pimplebottomů. Naše škola? Ty vážně někoho vidíš? Tak mluv, co ti povídá. Říká, že St. Lennox patří jeho rodině. Jak to, že ho nevidíš? Asi nevidím duchy jako ty. Tak vy jste duch? Kdo je ta hloupá osoba? Měla by si odstranit tu podivnou věc, co má v ústech. Říká, že jsi atraktivní. To je milé. Za to tě musím pokárat. Lhát se nesluší. Kdy ses narodil, Jamesy? Dobrá otázka. 31. března 1762. Před 3 týdny mi bylo 21. Uspořádali jsme nádherný bal. 31. března 1762. Ty jo. Tak počkat, myslím, že jsem tam byla. Samé svíčky, housle, super paruky. Každý, kdo v Londýně něco znamená, se mi ten večer přišel poklonit. Teda, tak ty vidíš ducha. A je průsvitnej nebo černobílej? No a neznáš náhodou tohohle hraběte? To je hrabě Saint-Germain. Velice věrně zachycen. I on byl mezi hosty na mém plese. Je to fascinující osobnost. Říká se, že umí číst myšlenky. Proniknout člověku až do duše. Počkej, Jamesy, tak počkej! Vážně se mu tak líbí. To je ale boura. Možná je pravda, jak se říká, že tady studuje Madonina dcera. Inkognito to dá rozum. No jasně, a proto jí poslali limuzínu, aby si jako nikdo nevšimnul, že je tu inkognito. Myslíš, že jí chce pozvat na ples? Vsadím se, že jo? Hele, on se jí dotknul. Teď jí vzal za ruku a dokonce jí políbil. Musím uznat, že ten William má jistý potenciál. Na? Mě neohromil. Gwendolyn! Tak běž, tvá limuzína čeká. Ahoj. Ahoj. Nějak jsi přes noc vyrostla. Ne, to mi madame Rossiniová zkrátila sukni. Tak pojďme. Hrabě nerad čeká. Korzeta krinolína a ne z velrybých kostí, ale z odlehčeného karbonového vlákna. Tak, voilà, a ty boty mají okovanou špičku pro případ sebeobrany. Ah, jak skvostné odpolední šaty, jak elegantní. Jsem genius. Musíte mi pak povědět, co měl hrabě na sobě, ano? Tak stůjte přece, já vás neukousnu. Voilà.
Vypadá to opravdu moc pěkně. Na záchodě jste už, doufám, byla. A jak si to v takových šatech představujete? Viděla jste, jak vypadaly záchodky v 18. století? Dobrý den, madam. Slečno? A ještě klobouk. No, trešik. Vypadáš velmi autenticky. Říkám, už v punčocháčích. Dej si pozor, ať nezakopneš. Ale co to vidím? Já vám přece připravila ty kanárkově žluté podkolenky. Vy jeden rebele. Jsou na mě moc křiklaví. Jenomže v rokoku mladíku se barevné nosilo. Au! Pomozte mi! Pomozte mi! Co to měl z prsty? Černá smrt, to je mor. Černá barva kůže znamená, že odumírá tkáň. Neboj, jsi očkovaná. Nemůžeme jim pomoct? Nesmíme zasahovat. Navíc lože říká, že přirozený výběr je pro zachování lidského genofondu nezbytný. Přirozený výběr? Co jste zač, z rudy nebo bezcitný pitomci? Uvidíš, hrabě je impozantní. Vážně čte myšlenky? Co? Kdo ti to řekl? Aspoň já si toho nevšiml. Nebo jsem nemyslel na to, co ho zajímá. A co, když to zkusí na mě? Tak na nic nemysli. Nebo na něco nesmyslného. To pro tebe nebude těžké. Nesmyslného. Neboj se. Nehnu se od tebe na krok. To je výhruška? Ne. To je slib. Lorde Bromptne, rád bych vám představil svého pra-pra-pra-pra-vnuka Gideona de Villiers. Lorde Bromptne? Já bych řekl, že můj rod se vyvíjí docela slibně, nemyslíte? Moc pohledný mladík. No, pan hrabě s námi opět žertuje, jak je jeho dobrým zvykem. Vtipné? Velmi vtipné. Chvíle rubínu nadešla. Bohužel jsme pro naši misi připravili nevhodnou osobu. Asi nemluvíš francouzsky, co? Salut, bonjour, ça va, cosa, le graf. Mýlím se, anebo strážci lóže ve vaší éře neberou své povinnosti příliš vážně? Odpověď stojí v tomto listu. Tak ty jsi tedy rubín. V čem je tvé kouzlo? Co je na tobě tak zvláštního? Na mě nic zvláštního není. Mezi je... Tak co tu děláš? Mám otázku, co se stane, až se kruh 12 uzavře? A jak to souvisí se mnou? Úchvatné, skutečně úchvatné, vynikající představení. Nemyslím, že bys byla schopná pochopit, jaký je tvůj význam. Nebo ženská krev je od přírody nebetečně líná.
Má krev rozhodně líná není. Jak zní proroctví o Rubínu? A právě tak ženská mysl postrádá bystrosti. Nebo nesouhlasíš, děvenko? Pane hrabě, tato nestoudná mladá dáma, jak se zdá, by vás ráda uvedla do rozpaku. Ženy mám rád. Pokud se nepokoušejí myslet. Semný starý dědek. Od ní se odpovědi nedočkám. Ani ji nečekej. Podstatné je, abys mě následovala. Mám myšlenky. Musím myslet na něco nesmyslného. Buchrán královnu a žije královna ochraňují. Děvče. Obdaří vítězství šťastným a obrovským, ať dlouho vládne nám. Tvého vlasteneckého zanícení si cením. Avšak Anglii vládne král Jiří III. Měla bys tedy zpívat Bůh ochraňuj krále. Gideone. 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 Bylo to mimořádně okouzlující představení, mladá dámo. Tohle je královna Alžběta II. Je moc milá, jednou přijela na naši školní oslavu a Leslie od ní dostala autogram, takže... Lorde Bromptne, tuhle kouzelnou skřínku bychom měli konfiskovat. Pozor, je v tom elektřina. Každopádně máme svého premiéra a parlament, který je volen všemi občany i ženami. A všichni jsou si rovni a nezáleží... Milady, to je pobuřování. Ne, asi jste mě špatně pochopili. Ať že je královna, premiér je v podstatě bezvýznamný. Do Tauru s takovými zrádci. Za chvíli vyhlásí nezávislost koloniím a ještě předtím zruší otroctví. Už se musíme rozloučit. Neslepím, aby se z přepřelané vůli rozuměla smy. Tak rozuměla smy. Šťastnou cestu. Opravdu je nebezpečný. Málem mě uškrtil. Co říkal o kruhu 12? Nejsem z toho moudrý. Co? Děláš to tolik let a nevidíš do toho? To nechápu. Tak o čem jste spolu mluvili? O tvojí magii. Rubín je zmiňován jako něco mimořádného. Připadala si mu moc obyčejná. To nebylo myšleno jako urážka. Teda nechtěl jsem říct obyčejná, ale spíš průměrná. Průměrná? Ty za to nemůžeš. Ale vždyť mě vůbec neznáš. Znám holky jako si ty, jasně. Všechny jste stejný. Zajímá vás jenom oblíkání a basisti, pořád vzdycháte a na záchod chodíte s kámoškou. Jo, jasně. Ještě si neměl příležitost poznat dívku jako jsem já. Jen se učíš francouzsky nebo tančit gavotu a pospátku odříkávat následníky trůnu. Mám toho tak akorát dost, já končím. Zastavte! Halo? To je Hyde Park? Něco tu nehraje. Zůstaň tu!
a co nám chceš? Měla si zůstat v kočáře. Viděla jsi to? Tak pojď, vstaň. Všichni na nás koukají. To bylo lehkomyslné a nebezpečné. I když i velmi odvážné. Myslíš, že teď umře? Že jsem ho zabila? Byla to nutnost, sebeobrana. Vlastně si mě bránila. Teda ne, že bych to potřeboval. To teda potřeboval. S tou svou úžasnou obranou. Dýchej zhluboka, to přejde. Přejde to? Fakt? Že jsem někoho zabila, to přejde? A přejde i to, že můj život je najednou šílený a celý vzhůru nohama? A zmizí i ten arrogantní šašek v punčocháčích, co nemá na práci nic lepšího, než mě v jednom kuse komandovat? I když jsem mu právě zachránila život? Je mi z toho fakt na zvracení. A když jsme u toho, z tebe taky. Nazdar. Počkej. Rosiniová tě zabije, když ho zničím. Řeknu jí, že jsi to byla ty. Musíme do chrámu, ale nemám u sebe ani peny. Ty jsi neskutečná. Jak je ti? Nezranil tě? Ale ne, je to jenom škrábnutí. A už to nekrvácí. Tohle se nikdy nemělo stát. Měli znak Florenské aliance. Co? To byla inkvizice? Chtěli nás zabít? Nejsem čarodějnice. Je to dávný spor. Duchovenstvo proti vzdělanosti, církev proti okultismu, víra proti poznání, dobro proti zlu. A my jsme představitelé dobra nebo zla? Pane Georgi, Gwendolyn je vyčerpaná. Musí si odpočinout. Nejradši bych zmizela. Někam, kde mě nikdo nenajde. Teď to nejde. Jsme na loži i na chronografu závislí.
Oni nás vlastní. Ale přece se nemůžeme tvářit, že se nic nestalo. Dobrou noc. Ne, nemůžeme. Musíme vypátrat to proroctví. Podle Lucy se tím všechno vysvětlí. Díky. A za co? Myslím, že je pravda, že jsi mi dnes zachránila život. Gideon de Villiers, nespíš? Ne. Večer přece voláváš Charlotte. Snad nežárlíš? Já? Prosím tě. A kde jsi? Mám o tebe strach. Co spolu děláme, jdeme z jedné katastrofy do druhé. A máš pravdu, musím zjistit, co říká to proroctví. Jak to chceš zjistit? To už nech na mě. Víš co? Přijdu za tebou. Ale to je... Žádný ale. Kam se chystáš? V tuhle hodinu. To ti neřeknu. Tak se vrať do postele. Mami, musím zjistit, co se to děje a proč vlastně, co pak to nechápeš? Jsem jako v pasti a ani ty mi nemůžeš pomoct. Prosím tě, věř mi trochu. Co se tu děje? Kam to jdeš, Gwendolyn? Tak co chce dělat? Musíme to nahlásit loži. Tohle je proti pravidlům. Ale Charlotte. No tak. Pojď, nakrásuje nejlepší spánek. Show me a world full of color. Let's create a masterpiece and light up the dark. Won't you light up the dark? You know in a world full of color, I want you to paint me in and light up the dark. Won't you light up the dark for me? You know in a world full of color, I want you to paint me in and light up the dark. Won't you light up the dark? Dobrý večer, slečno Šeprdová. Neměla by být dívka vašeho věku dávno v posteli? Pojď, vím, kde začneme. Tajný archiv lóže. Tady najdeme klíč. Tohle jsem našla při cestě v čase. Je to od mého dědečka. Krev otevře zámek. Nalezneš vše, co je o tobě psáno. Věř svým schopnostem. To je proroctví, ale proč to napsal? No tak, abych pravdu řekla, nemám nejmenší tušení. Něco mám. Odkaz hraběte spočívá nad hlavami draků. Odkaz, to vypadá na proroctví. Hrabě uložil proroctví do lože, buď mi to. Nad hlavami draků. Tak to musí být v dračí síni. V dračí síni. Počkej, tady je ještě něco. Došlo k několika vloupáním. Proto jsou drahokamy od roku 1943 uloženy v bance. Tak to, abychom přepadli banku.
A nebo se vydali hledat před rok 1943. Jak praktické. Pšt. Zamkl nás. Ještě, že tu má pan George někde sušenky a whisky. Co? S alkoholem budu možná povolnější. Když už jsme tady, měli bychom se pokusit něco najít. No dobře, kouknu se po těch sušenkách. Co vy dva tady pro boha děláte? Snad nechcete říct, že jste tady byli celou noc. Co jste tu hledali? Tak tohle ještě bude mít dohru. Vy říkal jste, že můj dědeček byl vaším přítelem. Ano, byl nejlepším přítelem. On mi zanechal něco, v čem se vůbec nevyznám. Proto vás chci požádat o pomoc. Opravdu, odkaz vašeho dědečka. To je ale úžasné, slečno Gwendolyn. Nesmím přece svého dědečka zklamat. Vydáme se na cestu. A vy nám s tím musíte pomoct. Hned. Cílový den, 24. prosinec 1942. Heslo pro dnešní den je Kyrie eleison. Vánoce jsou přeci vždy časem klidu a míru. Připravena. Ano, pokud si i ty. Nikdo tu není. Pojď. Veselé Vánoce 1942. Krev otevře zámek. Proč v tom pokaždý musí být krev? Ukaž. Zvěrokruhu. Ale co to má znamenat? Tady. Havran. A Rubín. Rubín vládnoucí magií Havrana uzavře kruh 12 vyvolených. V jeho křídlech zní zpěv mrtvých. Zpěv mrtvých? Ještě dál. Slunce západ přináší stejně tak i slavný Havranův skon. Havran? To seš ty? Co to znamená? Čti dál. K
Krev jako rubín stéká na sněhobílou zemi. Havranova ledová smrt vše objasní. Ledová smrt? Takže umřu? Kousek je utržený. Jsou nahoře! Hrabě si musí myslet, že jde o zloději. Podmínečnou oddanost? Mně neunikneš! Nikdy mě neunikneš! To je všechno! Lepší triky ses nenaučil! Probuď se, tady nemůžeš spát. Co tady děláš? Jak ses sem dostal? Hraju si tady. Můj starší bratr mě vzal sebou. Není ti zima? Ne. Jak se odtud dostanu? K tomu potřebuješ klíč. Ty žádný nemáš? Ale Lucy říkala, že ho máš. No tak vidíš. Chci i hned slyšet vysvětlení. Už jste našli Gwendolyn? Ona není s tebou? Co se jí stalo? Rychle, musíme jí najít. Pane Georgi, pojďte se mnou! Informujte Folka de Villiers.
Nahoru na observatoř, rychle! Je silně podchlazená. Její životní funkce klesly na minimum. Najděte Gideona, musí hned přijít. Havranova ledová smrt. Takhle to stojí v proroctví. Takže ji mám nechat spát. Už jste Gwendolyn našli? Tak kde je? Gwendolyn! Celá ledová. Potřebuje zahřát rychle. Co tam stojíte, sakra? Musíme jí pomoct! Doktore! Kromě silného podchlazení si zranila hlavu. Má otřes mozku? A četná zranění. Vše závisí na tom, kdy se probudí. Nezemře, je silnější, než se zdá. Tohle bude mít následky. Na to se spolehni, že to bude mít následky, ale pro tebe! Strážci lože se to dozvědí. Klid, klid, zůstaň u ní. Zůstaň u ní. Neopouštěj mě. Potřebuju tě. Měl jsem o tebe takový strach. To cestování v čase jsem si představovala zábavnější. No, někdy je to veselější. V 18. století se pořádaly skvělé večírky. Však uvidíš. Já nás viděla. Byli jsme na plese... A měli jsme paruky. Viděla jsi, jak je nebezpečné, když neumíš tancovat? Já tě to naučím, umím to. A nebo o tebe nejdřív musím bojovat s nějakým tvým ctitelem? Tancovat se mnou je nebezpečnější než souboj. Pro mě ne. Co když ty chybějící kousky proroctví jsou ještě horší? Na tom nezáleží. Osud máme ve svých rukou. Já se o tebe postarám. Tak už jste vzhůru. To se mi ulevilo, Gwendolyn. Jak se cítíte? Fajn, díky. Víš, že se někdy ve vašich knihách o 16-leté dívce, co dala hraběti pěstí do nosu? No, takovýmhle fiaskem by se pan hrabě příliš nechlubil.
Buďte silná, Gwendolyn. Budoucnost ještě není napsaná. Tady, i když je tmavá a nemoc ostrá, ale to nevadí. To je šílený. Fotka z 18. století. Měla si jich udělat mnohem víc. Ovšem, moje cestování v čase pan Whitman utnul. Říkal, že mám přehnanou fantazii a že mám navštívit lékaře. Co? Ale hlavně, že jsi v pořádku. Leslie, půjdeš? Jo, hned jdu. No a ještě něco. Ještě co? Ahoj. Ahoj. Tak mluv. Myslím, že lože ti pořídí ty nejúžasnější šaty v Londýně. Co, páni? Tak jo, musím běžet. Díky. Díky. Nádhera. Lucyiny šaty. Pojď. Chtěla bych ti něco ukázat. Dědu Lukase? Ten obraz mám ráda. No? Hic Rhodus, hic salta. Ukaž, co dovedeš. To je motto naší rodiny. Ukážu vám to. Narodila se pod šťastnou hvězdou. Kdo je to? Tohle? To je Robert, bratr tvého dědečka. Smutný příběh. Jako malý vypadl v chrámu z okna. Asi tu havraní magii začínám chápat. Vybrala jsi svešáka. Běž. Jestli jí zlomí srdce, zabiju ho. Lože, ne lože. Jak to dokázal? Neměl to být se Charlotte. Nejste jediný, kdo ji podcenil. Není rande. Jen spolu píšeme článek do novin. Jasně? No. Od obyčejný holky, jako jsem já. Vy jste mimořádná, slečno Shepherdová. Co jsi říkal? Nerozuměla jsem ti. Že nepotřebuješ magii, abys byla výjimečná.
Gideon by měl nechat Gwendolyn na pokoji. Ona ochránce potřebuje. Řekl bych, že ji uvidíme častěji. Ano, tohle je teprve začátek. Neotáčej se, někdo nasleduje. Pojď! Připravená? Ano, pokud i ty. České znění připravili Terezie Taberiová, Robert Hájek, Andrea Daňková, Petra Hobzová, Tomáš Juřička, Hana Igonda Ševčíková, Svatopluk Šuler, Marcela Nohinková, Milada Vaňkátová, Gustav Bubník, Zdeněk Mariška, Tereza Chudobová, Matěj Havelka, Daniel Krejčík, Ladislav Cigánek, Jana Postlerová, Lukáš Jurek, Adéla Nováková, Jiří Krejčí, Jakub Sajc a další. Překlad Renáta Mlíkovská, dialogy Markéta Kautská, zvuk Petr Kočík, produkce Libuše Vicová, vedoucí výroby Kristýna Pavlíková, vedoucí dramaturg Olga Potužáková, šéfproducent Jaroslav Richter, režie Vojtěch Hájek. Ve studiu Audiotech vyrobila FTV Prima společnost s ručením omezeným 2017. Louder, edgy, a bigger version of me. A faster.